Přátelé, vítáme na našem stadioně také trojice vnoční dnešního utkání, kterými jsou pánové jako hlavní Dušan Možíš, jeho asistenti jsou Robert Hájek a Roman Páral. Delegátem fotbalové asociace je pan Jaroslav Káňa a já vám všem přeji hezkou sportovní podívanou a nezapomeňte, fandíme všichni. Hea, hea, Opava! A ještě zopakuju jednu organizační připomínku, ještě jednou. S posledním výzvem rozhodčího při ukončení prvního poločasu. Utkání druhé fotbalové ligy mezi domácím Slezským pro Opava a Baníkem Sokolov. Po prvém poločase vedou hosté.
a Baníkem Sokolov. Utkání skončilo nerozhodným výsledkem 2-2. Za hosty střídali Dvorník a Vrtělka, za domácí pak Sedláček a Vrázek.